velitel vesmírné flotily s velitelstvím na vesmírné stanici Share. Bratr plný lásky a pokory, pomáhající povznesení duší. Ashtar Sheran, duchovní bytost vyššího vědomí. Milujte se a mějte se rádi, neboť láskou se stáváte pravými. Milováním získáváte svobodu, volnost a štěstí, neboť co je vaší přirozeností? Milování. A tak se, lidé milí, snažte, abyste byli kurva vysvobozeni.